Nás zde lidi, zdraví vás, Polárkač u pátého dílu našeho Blender tutoriálu. Já jsem v minulém díle trošku pozapomněl, o, nebo a, po, spíš pozapomněl, o, vysvětlit 3D kurzor, protože to souvisí i trochu s přidáváním těch o, objektů. O, jak v, možná už jste si ho všimli, trochu já jsem se o něm možná zmiňoval v prvním díle, o, je to tady takový z taková ta. O, já kliknu spíš sem s tím. Je to takhle zaměřovač, de facto vypadá to dvoubarevné červeno bílej Říká se tomu 3D kurzor, Vy když vlastně také klikáte různě, tak vidíte, že on se pohybuje v tom prostoru, to znamená, není jenom na té na jedné rovině a de facto slouží k tomu přidávání těch objektů. Protože já když teď dám Shift A a přidám si třeba Cube, tak vlastně ten prostředek tý rychle se přidá do nebo na místo tý, na místo toho 3D kurzoru. Takže takhle se s tím dá i trošku pracovat. Dále tu tuším ne, Ctrl S nechci, Shift S myslím, ano. Je tady kurzor tu selecty, to znamená proto teda pardon, já trošku asi pospíchám, ale když dáte teda Shift S, vyberete nějaký je dáte Shift S a dáte třeba kurzor tu Selected, tam vlastně ono to vybere ten prostřed, nebo ten 3D kurzor se přesune na ten prostředek toho vybraného objektu. Ten prostředek poznáte podle takové tečky, co tam je, bývá tam vlastně i začátek těch os, co tady máte na to pohybování. Když tam dáte kurzor to center, nefunguješ. O, tak to nevím. O, ale samozřejmě můžete dát třeba selection to kurzor, to znamená celý ten objekt se posune na ten kurzor, kde máte nastavený kurzor to grid. O, to se možná... Jo, počkej, vlastně ono se to možná používá u toho u vertexu a podobných, že takhle v tom objekt modu to nejde. Každopádně teda to si můžete zkusit. Já si teda tohle smažu, to nepotřebujeme. Já jsem vám chtěl hlavně dneska ukázat další modifikátor, což je... Teď mi to vypadlo ten název. Zrcadlení. Tak. My se přepneme. Vybereme si ten, tu krychli a přepneme se do edit modu. Teď uděláme takovou jednoduchou operaci. Stiskneme Ctrl R a namíříme na horní hranu nebo spodní hranu té naší krychle. Tím se nám tam vytvoří takováhle o, fialová nebo růžová o, čára, která značí, kde to budeme jakoby půlit. Klikneme tam levým a vlastně můžeme s tím takhle dál pohybovat. Když, klik, o, když klikneme pravým, tak o, to teď zrušíme tu akci. O, to mi připomíná, že to se možná taky zapomnělo říct, že vlastně, když nějakým tím vertexem nebo cokoliv pohybujeme, a chceme tu akci zrušit, tak jednak samozřejmě můžeme escape, ale jednak můžeme i pravým tlačítkem a jak je vidět, na všechno zapomínám, takže asi by bylo lepší si o, nějak tu strukturu napsat, ale doufám, že vám to nějak extra nevadí, že já myslím, že tyhle tutoriály si projdete tak nějak rychle takže to o, co my jsme teda teď udělali, my jsme si o, rozdělili tu krychli na půlku tak aby jsme vlastně o, jí mohli rozseknout a smazat tu druhou část. My si teď o, přepneme na Faces, Ctrl-Tab, dáme Face a označíme si tyhle ty Faces na té jedné straně jenom. Jo, Takhle to označíme, dáme X a dáme odstranit Faces. Wow. Takže tady zvolíme Faces. Tím se nám to tak krásně rozdělí. O, vypadneme z Edit modu, Půjdeme do modifikátoru, zase ten klíč, přidáme modifikátor a tady dáme mirror. A teď to začíná být trošku zajímavý, protože tady pár možností zase o, se nachází. O, máme tady o, osy, to znamená, po jakých osách to chceme o, zrcadlit. To znamená, my se koukneme vlastně na tu naší osu, o, kam to vlastně směřuje to znamená, vidíme, že to směřuje na y, takže tady nastavíme y a ono se nám to zazrcadlí a máme zase naší původní krychly v úvozovkách původní. O, dál tady máme merge, což je teda, že se nám ty objekty spojejí. To znamená, o, de facto chová se to pak jako jeden objekt. O, clipping je pak, že se o, jakoby k sobě přitahují de facto, nebo to bude pak lepší asi na ukázce. Každopádně takhle je teda to zrcadlení, ten základ. Teď teda, když se přepneme zase do edit modu, na tý krychly, přepneme se třeba na vertexy a budeme tady pohybovat s nějakým tím vertexem, tak se nám bude přesně pohybovat i ten na té protější straně. To samý tady. Jo. Jak je vidět, o, vlastně já se to takhle vrátím. Jak je vidět vlastně, tak o, to tam je rozdělený. Já když si teď zapnu ten clipping, tak to je krásně v celku. Jo, a de facto nejde s tím pohybovat do stran. Jo, takže vlastně ty objekty se pak drží takhle v celku. Jo, ten merge teda teď zase netuším, co to dělá. Jo, vlastně o, vím, pardon, to by mělo dělat, že vlastně když se ty objekty jakoby potkají, znamená když něco modelujete a potká se to v tom, Sakrát, co to bylo? Potká se to v tom středu, tak vlastně oni se jakoby spojí. Tam jsem ono. Ale samozřejmě můžete si to zkusit. Je to zase nejlepší, o, nejlepší si to zkusit, než, než to, to tady okecávat nějak. Tak, o, co bych vám ještě mohl ukázat? O, ještě bych se mohl zmínit, že každý ten modifikátor tady pak má jednak kopy to znamená můžete to tady několikrát skopírovat, jednak je tady teda křížek na vymazání a jednak je tu i apply. To znamená, vy ten modifikátor aplikujete, a samozřejmě nesmíte být v edit modu, aspoň v tomhle případě dáte apply. Teď se vrátíte zpátky a ten objekt už je takový jaký je. To znamená, teď já když budu pohybovat tady s nějakým vertexem, tak se nepohybuje ten druhý, Protože už je ten o, modifikátor aplikovaný a už se to chová jako jeden celistvý objekt zase. Jo, Jako tak rychle, co jsme si dělali. O, dobrý bude asi ještě zmínit, protože o, řekněme, že to ty tutoriály nějak uděláme do 10 minut. Já se tady smažu. Uh, jednu tu hranu. já to znamená, chci vybrat jenom hranu a takhle to smažu. Uh, nový Blender už má takovou zajímavou funkci. Já nevím, jestli ono se to teď... Uh, jo, udělá se to, dobrý. Uh, že vlastně dřív uh, se nedali pospojovat jakoby takhle... Respektive nedal se vytvořit enuelník, aniž by v něm uh, byly různé hrany. Jo, nedá se říct, že to byly přesně hrany, protože oni to hrany nebyly. Jo, oni to byly vlastně vertek, nebo ne vertexy, ale dá se říct, že to byly pospojované vertexy, to znamená ten, ta hrana, no. no blbě se to vysvětluje, musel byste to vidět. Každopádně nový Blender už má o, tu skvělou vlastnost, že vy můžete takhle vybrat veškerý ty vertexy, který chcete spojit do jednoho a dáte F, a ono vám to takhle krásně spojí. Jo, o, možná bych mohl ukázat, o čem o, jsem vlastně tady mluvil. Tak to bylo, o, že starý Blender vám dělal de facto... Ou. Starý Blender vám dělal de facto tohle to. to znamená, vy jste tam měli takhle z ty čáry. O, já myslím, že pro ten díl to bude všechno. O, jestli se vám tenhle díl líbil, o, dejte like, jestli nemáte odběr, dejte odběr. A já se na vás těším u dalšího dílu. Ahoj.